Zdar, já jsem Pepa, tohle je další pondělní nakopávák, čtvrtý adventní. My se snažíme ráno zakusit vzácnost a vděčnost za každý den. Snažíme se rozpoznat, kde dostáváme nahrávku na smeč a opravdu ji tam zavěsit, co je hlavní výzva tohoto konkrétního adventního dne. Minule jsme se přesunuli do večera a snažíme se vnímat, že je to Bůh, který nám jde naproti. Snažíme se rozpoznávat, kde už v našem životě ten Bůh prozařuje jeho přítomnost. No a teď, v posledním čase, nebo v posledním týdnu, se můžeme, podobně jako Maria s Josefem, trochu soustředit na to, že Bůh umí přijít a zútulnit i chlívy stáje mého života. Maria s Josefem to nezvládli jinak, než že přivedli Ježíše do stáje. A Ježíš se tam stejně narodil. A najednou to celé zútulnil. Podobně to může být u mě. Ty chlívy nebo ty stáje, to můžou být věci, které jsem ten den udělal, ale fakt špatně. Věci, které jsem řekl blbě, když jsem někoho druhého poranil. Ale můžou to být takové ty komůrky nebo ty komnaty mého já, kam raději ani já nechodím, za které se stydím, kterých se bojím, které zašťouchávám někam do podvědomí, nevědomí. A já tam můžu pocítit a pozvat Boha, Pane, prostě i tohle ve mně je. A já věřím, že ty jsi Bůh, který umí zútulnit i chlívy mého života. Je to zase neúplně jednoduché. Možná to člověku nejdříve se za to stydí, nebo si říká, ne, to přece před Bohem a musím schovat. Ale když udělá zkušenost, tak čím dál tím víc může poznávat, že Bůh opravdu umí zútulnit i tyto temné kouty našeho života. Zkus to jemně. Bůh je v tom velmi laskavý a velmi jemný, jako když světlo se dotýká temnoty a pomaličku ji zaplaší. A věnuj se tomu, prosím, tento další týden. Stojí to za to. A lidský život to může opravdu proměnit. A i k tomu máme advent. A já ti moc děkuju, že tomu vůbec dáváš pozornost. Děkuju ti za naši společnou adventní cestu v těchto čtyřech momentech, čtyřech výzvách. Děkuju, že jsi se díval a přeju ti požehnaný čtvrtý adventní týden. Buď s Bohem.